That's no sweat at all. We set off. Lala. Přítel. A je, omylem jsem znakovala. Nebře, jak? Seinfeld. Newman. Kdybys mě k sobě netiskla tak silně, tak by to bylo to nejlepší obětí na světě. Pane, vracím vám tu vaši loď a chci zpátky svý prachy. Je mi líto, možná, že o váš vrak projeví zájem James Cameron, ale moje odpovědnost skončila inkasem. Prodal jste mi šunku! Ale tu vy rád, možná, že až moc. Jste tak úlisnej, že byste prodal komukoliv cokoliv. Zkoušíte mé klopy? Chcete to sako koupit? Jo. Za 50. Lizo, co tam děláš? Mám v pokojíku na návštěvě tátu. Oho, to je milé. Prosím, jsem tě, jak to neděláš. Dejte svou gorilu k nám. Naučíme ji jezdit na koni z cíle, tam máme planetu opic. Jejda. V hollywoodském útulku pro talentované gorilu vaši gorilu oholíme a uděláme z ní dublera Bruce Willise. A když se naučí trochu chovat, může se Brucem Willisem i stát. Další. Bože můj, to je ono. Ujmete se jí. Doktorko Kudalová, díky, že jste Lolo zachránila. Lolo, taky nazývali lidé v zajetí. Dala se jí nové jméno. Hodné tak majestátního tvor.